Zástup krojovaných se 3. červnovou sobotu vydal napříč kosticemi, od místní sokolovny na rybářskou chatu. Jaký měli důvod? Zdejší slovácký krůžek obnovil tradici krojovaného výletu. Oslovili jsme místní pamětnice, aby nám tento méně známý folklorní pojem vysvětlili. My si myslíme, že to podle toho, že to bylo venku. Bylo to v krojách. A bylo to v takových všednějších krojách, nebylo to v těch svátečních. No a byla to taková zábava na leto. A jaký je mezi tím rozdíl, jak to vypadá teď, jak to vypadalo předtím? Dohromady žádný, úplně je to stejné. Třeslavice, děvčata v rukávcách, červenicách, zástěrák, hotovo. Kdy to vzniklo? Já, my jsme byli ještě svobodné, že? Ještě za našich stařičků, myslím. A bylo to na Pískovně, tam jak je dálnice včil. Tam je ideální prostředí na to. Z areálu Pískovny se centrum dění krojového výletu přemístilo do příjemného prostředí rybářské chaty. O důvodech, které přiměly slovácký krůžek obnovit tuto tradici, jsme si popovídali s Ludmilou Kučerovou. Protože krojový ples, hody i vánoční zpívání míváme většinou v Sokolovně, protože kvůli počasí a ročnímu období je to vždy tam, tak jsme se rozhodli, že bychom mohli udělat něco venku a rozhodnutí padlo na krojový výlet. Krojový výlet pořádá slovácký krůžek, pod který patří chasa, mužáci, dětský sbor Kostičánek, ženský sbor Kostičánky a mužský sbor Kostice Tvrdonice. Všichni tito za chvilku budou mít tady krátké pásmo a potom bude tady vyhrávat dechová hudba Pivoňka. Jsme rádi, že v letošním roce do Kostičánku přibylo asi 15 dětí, kterých to strašně baví, takže máme teď asi 15 malých členů a doufáme, že se to bude rozrůstat. Doufám, že se tady všichni pobaví a že si to tu všichni užijeme. Počasí nám snad už bude přát. Dneska budeme zpívat písničky od pana Hnátka, který vlastně má 90. výročí, nebo měl by 90. výročí. Chtěli jsme je zpívat na slavnosti, ale tam nám to sebrali baťkovi, tak my je zaspívám dneska tady. A co se týká toho krojového výletu, to byla tady tradice. Byla tu tradice krojový výletu, byla tu tradice vinobraní, byla tu tradice dožínek a podobně, různé takové akce. To pořádal vždycky slovácký krůžek a ten se teď v poslední době obnovil, děvčata mladí to vzali do svých rukou, takže je to vlastně jakoby obnovená premiéra tady toho krojového výletu. Plánujete tedy do budoucna v krojovém výletu pokračovat? Určitě, plánuje se s tím, že se bude pokračovat a plánujeme s tím, že bychom udělali ne třeba krojový výlet, ale zase třeba ty dožinky, nebo bychom udělali vinobraní, to bývaly krásné akce kdysi. V posledním roce se rozrostl počet členů slováckého krůžku a na základě toho se místní rozhodli rozvíjet jeho činnost a podporovat tak tamní folklorní tradice a lidovou kulturu. Teď je nás před nějakých 60 členů, možná více, a tak jsme se rozhodli, že prostě zkusíme obnovovat ty tradice, co tady dřív bývaly a dneska už se teda moc nenosí. Tak jsme se tak nějak schůze slováckého krůžku rozhodla, že letos bude krojový výlet, tak jsme to zkusili tak jako tady zorganizovat a první ročník po 20 letech si myslím, že celkem slušné množství lidí, tak se to zatím daří. Snažíme se obnovovat tradice tady jako mladí v Kosticích, protože by byla škoda, aby tohle zaniklo. Ten
tanečním parketě zazářily také děti z místního souboru Kostičánek, který v poslední době zaznamenal nárůst členů. Všechny děti se svědomitě připravili a jejich moravská beseda tak měla obrovský úspěch. Já tam chodím asi měsíc a baví mě to. Bylo těžké se připravit na dnešní vystoupení? Tak bylo to takové těžší, no nejtěžší padly, pro mě byly takové ty vady, jak jsme se vadili, na to jsme se učili asi nejdel. Ale moc se vám to povedlo, jste spokojení s dnešním vystoupením? Ano.